Ale tamhle jsme nebyli. Na to nemá Hyperborn, doletí v té galaxii mapě do středu. Nemůžu tam doletět. Bohužel musíš, to trvá. Hele, ten člověk, co se tam dostal ještě předtím, než to vyšlo, mu to trvalo 30 hodin. S tím, že fakt jako dělal to, co má dělat, aby se tam jenom dostal. Nic jiného moc nezajímalo. Nemám palivo, přesně tak, do Hyperpawnu. To musím ukraftit. Nezalítáš. To bylo dobrý. Na ropu se nelítá. Nejasný. Tady to vypadá jak nějaká sejrová planeta. Už tam budem. Vypadá to, že by tam mohlo být i voda. A to je poušť? Vypadá to tak. Ne. Další moře, to si děláš srandu, ne? Do piče letající ten ostrůvek. Do kundy, já jsem se těšil, že bude poušť. Skurvená voda. Můžeš ty planety pojmenovat, nebo jen zapíchnout vlaječku? Můžeš je pojmenovat. Můžeš pojmenovat planety, systémy, zvířata, kameny, rostliny. Ukážu hned, vydrž, přistanem. Hele, Heridium, to potřebuju na něco snad. Jo, to bylo na ten Hyperpol. Ne, já si musíme... Náš úkol je najít Metademona. Roky planet steril. Minimal. Flora limitovaná, fauna bohatá. No, tak třeba tady ale kámen. Oskenuju. Jmenuje se to Rablasit. Rablasite, Rablasit, nevím. Jo, kliknu na něj, nebo najedu a můžu dát rename. Teď ho můžu pojmenovat. Rablasit. Třeba. A teď se to takhle jmenuje. Pokud ty přiletíš na tuhle planetu, uvidíš tenhle kámen, tak se ti to tam ukáže. Rablasit. Počkej. Rablasit site. A že to bylo objeveno mnou. Michale, díky za follow. Jo, takže prostě všechno můžeš pojmenovávat. A samozřejmě dostáváš za to peníze, když tyhle věci děláš. Co to je? Aha. O můj bože, na co jsem úplně zapomněl. Ne, Thamium, ne? Dobrý. Tohle je grach, grach. Grach, grach. Launch thrustery. Thamium. Ale tohle je písek, ty vole. Zajímavý. To je hezký, jak tady podletou. Kdy vidíš, kdo tě followuje? Kde to vidím? Na e-mailu? Sampusi, díky za follow.
Je v tom mulťák, hele, není, ale možná ho přidají. Brzy ho nejspíš přidají. Ale ten alkohol Neruš se ke hře někdy hodí, cože? Ten alkohol Neruš. Jak to myslíš teď? Já ho nechci zrušit. Počítám, že v sobotu pijem a hrajem No Man's Sky. Co tady je? Tamhle je něco. Sedem na to, sedem. Počkej. Tady je ten kaktus, nebo co to je? Skenujem. No, tenhle kámen máme. To by bylo asi na mě, ale jo, nebudu ho rušit. Ah, sorry. Osaliku, ošik.cz, díky za follow. Doufám, že se vám hra aspoň trošku líbí některým. Můj bože, tamhle je skála. Nějaká. Ale, paráda. Tady to skenování mě víc baví, prostě jaký jsou ty fakt planety nějaký úplně plnější života. Tady nic. Co máme? Ale tamhle něco je. On už tady byl ještě s jedním čorákem, nevím už jak se jmenoval, Leo něco, nevím, nějaká taková lepíča. A už měl keci. Co máme tady? Oh, hele, to je zase ten, jo. Paráda. Navigační ten. Samozřejmě, když tak mu dej timeout nebo tak. Nemá probléma. Outpost. Hej, co to je? O můj bože! Co to je? Do piči, tam musím jít se podívat, co to je zblízka. O můj bože! Do piči, ne, ty zvířata třeba někdy fakt úplně jsou šílený. Co to je, ty vole, to je ten, ne? Celer nebo něco takovýho, ty vole. Hej, to je drsný a tady ten blob. Ten je taky hustej. A tamhle je Blob Junior. A to je Blob Junior. Hej, tady ty jsou úplně úžasný. Jak jsou úplně... No, ne, neutíkej, neboj se. Do prdele, hej, ten námrt. Chodící brokolice. Já to chci nakrmit. Na, dej si. Nakrmil jsem ho? Jo. No, oh, neutíkej, počkej, tak já nakrmím tohle. Pojď sem. Ten námet. A oh, tohle už jsem skal. Oh, co to je za skálu? Ne, asi. Uh.
To má toho smajlíčka, ne? To je můj kamarád. Mohli mi něco vykopat, hajzlové. Co pa štíště? Taky iron. Fule, já ho nemůžu... Tak, teď jsem ho nakrmil. A mám kamaráda. To je drsný. Najde mi něco? Najdi mi něco! Hele, tamhle ten něco našel. Co jsi to našel? Titánium, dobře ty. Kde? Hele, taky něco našel? Díky blob... O můj bože, co je tamhle to? Na to se hned jdem podívat taky. To si nenašel, dej mi tohle. Nikl. Je, 3 nikly. Píče, to je moucha? To má hlavu mouchy nebo něco kudlanky nábožný? A prdel ty vole jak včela nebo něco takovýho? To je... Jo. Nikomu nevystřílíš planetu. Dobrý. A tohle nejde. Ouhala. Ufouni z District 19. Hele, houbička. Můžu to? Ne. Škoda. Nový slovo. Ne, asi. Už se stmívá. Našel jsi mi něco, kamaráde? Je, on je smutňoukej, proč jsi smutňoukej tady máš, dej si papej. Úplně smutňoukej byl. Člověk jsou úplně kámoši a chodí se mnou, ne? Proč jsi úplně felíme, ty vole? Jsou moji kumpáni. Oh yeah. Pojďte za mnou, Nexy. Co to je za zvuky? Levo něco našel. Kde to je? Kam jsi to dal? Vyprdni to, nebo co děláš, kurva? Chudák tady je sám. A co ty mini lodě, co tu lítaj? Jak to myslíš? Co je s nima teď? Nevím, jak to myslíš. Kdybych si teď zlítnul, tak po nich můžu začít cílet. A můžu je prostě rozcílet. Jestli myslíš tohle. A oni třeba přistanou někde a ty můžeš třeba nabídnout, že tu loď koupíš nebo s nima obchodovat. Když teda přistanou někde, takhle ve vzduchu ne. Co to je? Co to má s hlavou? Co je zajímavý zvíře. Čemu to má oko uprostřed hlavy? No co to jako je? To jsou prostě NPCčka. No počkej, ty nemyslíš ty lodě, co lítají takhle, ty myslíš ty malinkatý, takový ty drony. Já teď nevím, co myslíš, no právě. Jestli myslíš ty drony, tak to jsou prostě takový ty...
policajti v podstatě. Jedno vočeč. Kolik jsem nahrál hodin? Hele, hraju to dneska od 5. Od 17:00 přibližně. Tak nějak jsem začínal asi, řekněme. A baví mě to zatím pořád. I po 5 hodinách. Teď ale poletím někam dál podívat se. Jo, měj se, hele, díky za sledování. Hra inspirovaná skutečnýma událostma, ne? Díky za sledování a doufám, že tě to bavilo. Což píšeš, že jo, takže... Pičovina, co jsem řekl, omlouvám se. Je jasný, že tě to tady kurva bavilo. Ale mě to je uprdele, Evele. Nemáš se kovat jako píčus. A píčusové dostanou ban na 24 hodin. Tak nebereš ty kokoty až zmůž se. Jedeme na outpostu. Co je tady? Tady jsem byl? Tak. Doufám, že ten outpost není ve vodě, kurva. Oh, hele. A to je zase ve vodě, co asi? Zajímavá planeta. Outpost. Za tou skálou, paráda. Ne, tady. Já se vůbec netrefuju na ty. Minus 63 stupňů Celsia. Úžasný. Jdem dovnitř. Oh, hele. Mining despair, gag trader, low give. Do piči, co chce, ale. Heridium nebo carbon. Nemáš tady ty kytky, že bych ti odsaď černul carbon a pak ti ho dal? Třeba town food, real times. Carbon. Ještě jeden potřebuju. Nemáš druhou kytku? Ty parchante. Milestone. Potkej 5 mimo zemšení. Hele, tamhle něco. 6 mimo zemšení. Co máme tady? Plutonium. Samé plutonium. Exit, cargo. Shield. Hele, tamhle nějaký zvíře. Oh, to je jak dingo. Hezky zbarvený. Zajímavý. To už máme. Tam je 9. Zink. Sakra. Chtělo by to karbon jeden. Třeba ho mám, se pak musím podívat. No. Oh.
Carbon, mám jen 9, jo. Sakra. Antimetr. Oh, no. A ah, tady ty šardy. Ta zima, nebojde. Trade post, prodáme něco. Tady to. Aluminium. Můžeme prodat. Prodáme aluminium, ten shield. Tady ten shield charge, shield plate, sakra. Tohle. Platina. Já jsem měl vlastně něco na té lodi, co? Antimatter, to si všechno nechám asi. Kopr. To nemá cenu. Ou, tady to ale byla dobrá cena. Kurňa. Nevadí. Doplníme. Nemá tady kit. Heisel, jeden. Ne asi. Tak jak jsem to viděl, co jsem si vzpomněl. Tak moje to pítě aluminium. Ah, to je iron. Jsem nechtěl. Karbon. Dáme mu karbon, uvidíme, co se stane. Dream, Big Tome, jak se vede? Tak pojď. Ne, já jsem myslel, že to překliknu. Parchant jeden. Ivnox bude karbon určitě. Emits a gas packet. Jetpack booster. Bomba. Letíme někam dál. Chtěl by to zase najít nějaký ten. Ale tamhle něco je před náma. My jsme měli víc slotů. Je to, či se zeptám, že to bude na PC. Jo, zítra v 7 večer. Co je tady? Kurva. Nevím, nevidím to. Já se těším, až přijedu a zahraju si v sobotu. Jo, to je tenhle. Tady jsi jedna, díky za follow. Heridium. To potřebujeme na něco. Life support, carbon. Jo, plutonium. Technology recharge. Warp cell. Můžu warp cell už? To jsem nechtěl, tak jo, můžu, hele. Můžu. Máme warp cell, takže to mi stačí na jeden skok. Takže máme nabito, můžem klidně letět do jiného systému, ale to neudělám. Ještě nechci. To je hezký takhle. Enable Galactic Travel. Už se těším, až poletíme. Hele, nálezu přidalo No Man's Sky PS4 edici. Ta už je, no, ta už je třeba IRCčko, už jí má úplně dlouho. PS4 edici No Man's Sky. Jakože si koupíš PlayStation a máš k tomu
víš co, jen ten No Man's Sky. A stojí asi 10,5 tisíce? Nebo kolik? Heridium, počkat, já jsem si chtěl něco vylepšit snad. Podíváme se, co tady je. Technologie. Life Support 2. Platina, 20 platiny. Co je tohle? Tady nemáme nic. Jo, to je, že mám větší výdrž. Carbon, ne. Jetpack, modul Sigma. Increase available energy, life support system. To je dobrý. To je dobrý. Platinu zase. No, tady je všechno. Takže potřebujeme platinu někde. Tohle by mohla být platina, to modrý. Jeee, co to je? Hej, ono to chodí pod dvou. Co to je? Tohle vypadá jako Siler. Zastav se na chvíli, ty svině. Já chci, aby to stálo. Kam to běží, tyhle, to je kuřátko. Bez chlupů teda. Čemu ono to má i ty? Co to je? O můj bože. Tady to je, tak to je námrt. Jo, oskenuj to. Kuře na steroidech. Ty vole, to je úplně, jako úplně čapka jiné. Pipipipipi. O, ne, asi už pečený kuře. Ani Badger, díky za follow. Jako úplně, to je podle mě holka a kluk, ale teď nevím, kde je kdo. Ale tady to je alfa. Co je tohle? Alfa, aha, tak nic. To je dobrý. To je hezký. 72 kilo, jo, někdy jsou tady ty věci jako, tím jak je to random, tak prostě. Počkej, já mu dám, já ho chci nakrmit. A heridium, kurňa, to bylo tam, nevadí. Pi, pi, pi. To je hezký. Že bychom potřebovali tu platínu. 20 jí potřebujeme, co? Jo. Ne, asi. Teď nemám heridium, počkej, já můžu natěžit. O, můžu to vy, to? Life support, jo, můžu. Technology, life support modul 2. O, ale a jak jsou u sebe, jo, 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 tak se to spojilo. Nice. Bomba. Teď bych měl vydržet díl v podstatě. Jdem k lodi. Teď jen kde ji mám? Tamhle. A to už jsem byto, jo. Uploadnu nějaký ty věci zase. Tak to je hezký. By bylo celkem vtipný, kdyby to zvíře jedlo něco, co není na té planetě. Taková většina... No jasně no. Ej, to je kuřátko. Já tomu dám název kuřátko. kde je ř? Tady asi nebude, co? Nevypadá to. Škoda.
Nevidím ho aspoň. Kužátko, já tomu dám... Pozor, jdou k vám kužátka! Kužátka! Pozor, jdou k vám kužátka! Kužátko! Kužátko! Tady to fakt jako by bylo pozor, jdou k vám kuřátka, takovýhle, ty vole. Kužátko. Tady to taky pojmenujem ku... Žátko... Numa... Zvej. Kužátko Numa Cvaj. můj bože. Jen rodit, žádné děti, ne asi. Co to bylo? Aha, on je ten blob nedokreslený. Celer. Celerín. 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 To je tady hodně to. Tady mi chybí ještě 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zvířátek. Žvířátek. Já, co si můžeme nakoupit? Ale tohle prodáme. Plutonium, platinu, tu teď nepotřebujeme. Zinek, tamium, jo. Tamium, ne. Uploadnul si to. No jasně, že uploadni si to. Počkej, jak uploadni si to? Jsem to uploadnul, já uploaduju všechno, já, za to jsou peníze, že jo? Oh, to pič, kámen. Ale tamhle něco je. Jo, takhle. Ale tady nějaký ten.